Straight as touch. Paní, vy jste taky stereč. Není stereč. Není stereč. Ta není stereč. To není stereč. Rabička zelená, to je moje potěšení. Rabička zelená, to je moje záchrana. Zelená je tráva. Zelená je tráva. Nebudeme špilovat. No. Dobrý den. Dobrý den. Já mám žíze. Věděla písnička. No, jo. Tam pošli bude, to je futbalista. Ale. Ten futbalový přeborník. Bývalej, teď jsem spíš přeborník přes trávu. No, no. Co je? Přes trávu, no. Počkej, jsi co děláš? No. Jak ti to jde? No, koupili mi novou sekačku. No. No. Tak přijde jenom zábavu. Tak. Nasmáli. Hostík, hostík. Tak klobouk dolů, jste sekáč, ty jste mě překvapil. To je sporuže. Tak já pro to nemám pochopit. Jděte, jděte. Pěšte. Ty vole.